konec školního roku se nám pomalu ale jistě blíží. A my se teď spolu podíváme na to, z jakých předmětů většina lidí propadá, aby se na ně mohli dát pozor. Třetí místo, to mě hodně překvapilo, protože já osobně se s těma předmětama nemám vůbec žádný problém a jsou to pro ně takový jako free jedničky, ale jsou to cizí jazyky. Jakoby napište do komentářů, jestli prostě máte problémy s angličtinou, máte špatný známky, že vám hrozí propadnutí. Ale mně se fakt zdá, že jako u nás na škole fakt nikomu propadnutí nehrozí a asi nikdo z angličtiny nebo z nějakého cizího jazyku nepropadnu. Ale je to ve statistikách, takže je to asi pravda. Pokud máte problémy třeba s angličtinou, tak zkuste aplikaci Astra AI, kde si najdete svoje téma. Třeba si tady dáte angličtina, neprovedená slovesa minulé časy, připojíte se do nějaké lekce, před testem si dáte, kdy máte test, vaši cílovou úspěšnost a ono vám to vytvoří. Například takové kartičky, vy si odpovíte, otočíte, jestli máte správně a vlastně takhle se učíte ty slovíčka. Umíte třeba i kvíz, podcast, zkoušku, fakt hodně. S tím druhým místem už já ovšem souhlasím a to jsou odborné předměty. To je taková jako samozřejmě velká kategorie, ale řadí se do nich třeba ekonomika, účetnictví na ekonomických školách a na ostatních školách tak bude zase něco jiného, protože je několik zaměřených středních škol. Každopádně je to proto, že vlastně, když jste na té škole, dám teď příklad tu ekonomku, tak prostě cílem je, aby ta škola měla maturanty, kteří tomu obou rozumí. Tím pádem učitelé a vlastně ta škola se snaží lidi to naučit co nejlíp, aby pak mohli jako reprezentovat se, že to umí, že mají ty znalosti a mohli třeba hned hlavně i po té střední s maturitou jít někam pracovat, bez toho by museli na vysokou. No mimo jiné, tak je to samozřejmě maturitní předmět, což mluví asi za vše. A poslední místo, na který asi všichni čekáme, ale asi vás zklamu nebo vás nepřekvapím, je to matika. Jakoby nikdo nebude nesouhlasit, si myslím, protože matika prostě to je zlo. Jakoby, že se nabízí otázka, proč je to ta matika. No je to matika proto, protože v matice tak vám nestačí se něco naučit na spaměť, to musíte umět i používat. Prostě nenavifilujete se poznámky, jak v češtině autory. Prostě vy, čemu neporozumíte, tak jste kuk a neumíte to. Další věc je to, že to na sebe navazujete. Když neumíte první základ, neumíte nic. Řeknu třeba lehký sčítání. Neumíte sčítat od základky, to je hodně jako špatný, ale anyway, jo, a pak máte počítat nějaký kvadratický rovnice, jenže vy neumíte sčítat, tím pádem jste kuk a máte prostě 5 za sebou, protože to na sebe navazuje, jo. A jako asi chápeme, matiku máme všichni na školách, je to povinný předmět, je to i na vysoký většina, vysokých to má teda a s tím nic neuděláme. Doufám, že nikomu z vás tady nehrozí propadnutí a jestli jo, tak vážně zkuste tu aplikaci Astra AI, já myslím, že jako vážně pomáhá a jakoby není to tak deep, jo, já myslím, že když se na tu školu aspoň trochu kouknete a nejste jako úplně blbý, se dá říct s prominutím, tak vám propadnutí nebude hrozit ani z té matiky. Všechno se dá doučit.